Ovce sedí u doktora, který ji drží pod krkem a řve na ní. Já už nevím, jak vám to mám říct. Řekněte a ovce. Bé. Tak zítra. Štěstí je často citovaný, ale těžko uchopitelný jev. Může být štěstí samo o sobě, nebo vzniká až ve vztahu. Já tě miluji. Budete se brát? Cože? Ptala jsem se, jestli se se Simonkou budete brát. Jak ti to tady podezřelo sluší? Pro začátek bychom se mohli slíknout. Co blbneš? Ta dvojka pohárů, to bude nějaký nový vztah, nebo přátelství, nebo tak něco? Nemůže sem někdo přijít? Ne. To bychom toho měli využít. Nepřijde ti blbý, jak se bude ten kočár hejbat? Simonka někoho má? Jak se na to přišla, prosím tě? Já mám na tyhle věci cit. Takovýho motýla bych chtěl každý do své sbírky. Robí? Líbím se ti? Chceš, abych byl někdo jiný než jsem? Takže když chci, aby lidi kolem mě byli spokojení, musím být sám spokojený. Celý večer mi koukáš na prsa. Pane, máte nějaký problémy? Ovčák sedí na salaši, se svou ovečkou a říká, tak ovečko, další den je za námi. Za A ti teď můžu přečíst nějakou pohádku, nebo za B tě brutálně ošukám. A ovce? B. To jsi teď vymyslel? Jo.